lidi, já jsem Matěj, dneska svítám u nového videa, dneska jsem tady s Nikem. Hej jo, já vás taky zdravím v dnešním videu a doufám, že se vám video bude líbit a ještě vám něco řeknu a to teď začíná zase Matěj. Vemte si něco dobrýho k jídlu, dejte like, odběr, já si za 200 odběratelů odhalím, dejte Nikemu taky odběr a my se jdeme vrhnout do hry. Jo a dejte mi prosím odběry, až mám do 100. A Matěj, asi je to ten... Ne, dobrý, je to ten borec. A co bychom chtěli na tomhle videu, že jestli já tady budu mít na tomhle videu 5 lajků, natočím s Matějem další video. Třeba napište pak i do komentářů, co byste sem chtěli, abych já natočil. A taky to... Ale nepočítejte s Brainrod odehrama. Jo, nám třeba Brainrod docela nebaví. Mě docela, jako, mě baví třeba jenom jako ty, třeba utíkačky a takhle, a to jenom kvůli tomu, že utíkám, a třeba jako z týla Brainrod to už mě nebaví. Může ten čtvrtý člověk dát, prosím. Jo, a v dnešním videu co všechno půjdem, teď vidíte Spidera, ale to budou 2 hry Spidera, 2 hry takovýho ještěrku nebo co. Ta hra se necentipede, je to vlastně úplně stejný, akorát jiná mapa, jiný předměty a prostě místo pavouka tě nahání stonožka, která vlastně je to o hodně těžší než Spider, protože máš tam, kámo, je to hodně hád než Spider. Můžete tam můžou tam se hlasovat, že budou 2 ještěrky, to je tak. Já nevím, jak se tomu říká ještěrka, ať se tomu říká, sorry, to je Bro. prostě někdo No. tak jako stonožka, ještěrka, to je jako trochu. Já mám dostanu na koutý, jestli napíšete, že milujete moje, do komentářů, že milujete moje videa a dáte tam červený srdíčko, tak já vám na ten komentář dám srdíčko, protože to miluju vaše komentáře. Hej, já bych chtěl ukrátit modrý klíč. Jo, je tam ten žebřík, super. Ten žebřík? Kamu, já jsem dostal červený klíč, jsem se vzal, z něho jsem dostal modrý. A toho modrý jsem dostal zelený. Ale ten pavouk teď mě následuje. Super! Super. Neprý, to je fakt hrozná. Já tam otevřu a nám ta holka vezme žlutý ten klíč, ale to se ještě nepůjde. Šápavouku? Ona furt mě následuje. Roubar je úplně nahoře, jak je žebřík. Má někdo C4, protože já mám vrech. Jo, to je tam. To je taky nahoře. To je u toho, jak je žebřík. To už mám. Proč je ten takový jiný klíč? Aha. A je to zpravoval! No, já jsem mrtvý. Jdem. Ona mě ta bolka následovala, takže nejistě se stalo. Jo, a kůže, nejsprosila na mě furt následovat, já jsem pak otevřel zelený klíč a to on... Jo, počkat, aha. A pak kvůli ní... Ok, tak mám C4, já jdu nahoru, vole, tak já ji vezmu. Jo, guys, občas, já se za to omlouvám už teď, já jsem prostě zvyklý mluvit docela prostě, ale jediný, co bych tady maximálně tak řekl, že mi uskočí, je třeba vola, takže jako klíde zase, počkat, trihat. No a kámo! Ale tak to si ze mě dělá. Ze mě tak. Ale tak prostě ze mě dělá jakože prl. A ze mě zase Niky, já potřebuji, abys dal ten bug spray. Já jsem jinak mrtvej. A kde je? No on je tady, oni jsou tady pavučiny. A on na po mně.
Já můžeš mě přestat provokovat. Já nevím, co jsem toho ale takovou si dělá prdel. Počkat. Dělej! Niky! Alž mi do Kámo, ale tak... Já si myslím, že ta hra se nám moc nepovedla. Tak pojď. No, protože je to úplně protože kdybych mi řekl, kde je ten spray, tak já bych to zasprayovala a hotovo, ale jsem to neřekl. Ale nahoře. A jak jsem tam mohl jít, jsou tady všude pavučiny. Jumpu, dělej. A jak jsem mohl jít nahoru, když tam jsou všude pavučiny. Já nevím. No. Na nic není. No, takže kvůli tomu jsem umřel. No. Dělej. No, ale třeba to vyhraju. No. A já jedině si nedostanu. Právě. Já si jdu pro ten bug spray. Tam je pavučina, jak jsem viděl. Jo. A dělej, Matěj, a dělej. No tu bater. Když jdeš žlutý klíč. Ona právě ta borka, ona byla v tomhle baráčku, no. Nebo místo toho zeleného a takže jsem si vzal červený. Ona měla zelený, právě ona mě tím následovala, takže mi ho pak ukradl. To pak to klidně napište mi že jste to viděli na videu. Mě tím následovala, já jsem otevřel zelený zámek, to jsem žlutý klíč a ona mi ho hnedka vzala. Já jsem si vzal červený klíč. Jestli mi nevěříte, tak se podívejte zde na to video. Kam tohle je docela těžký, já nevím, kudy má půjde. Já ti řeknu. Teď vylezl, je v baráku tam. Teď vylezl ven. No teď vylezl ven tam, kde se půjčíme spáčidlo. Aha. No já vím, kde jo. A teď jde tam, kde potřeboval 100 minut, aby se mohl to. A teď zase vylezává ven. A kempí tam. Ne, furt chodí. Teď je tady jak, nevím co, no teď je tady nevím. Dělej, pojď. Teď je zase, jo, takže. Daj ti to páčidlo a potom to zdrhne. To je ještě ti zbývá páčidlo. Ale páčidlo je na podpořku. Ne páčidlo, páčidlo. Jo, ok, tak kam tak tohle to bude tryhard. Tohle bude tryhard. Ono všude pavučinu, to nejde hrát, bro. No tak pojď, čo. Nebo oběhnu. Tam je asi ne, není. Nic to. A najdi teď žlutý klíč, Ale já vím, kde je. Co? Kde? Jo. Nahoře. No. Protože ta holka ho brala, takže on se vždycky dá tam někde. Už ještě nebyl. Mám ten žlutý klíč. Ne, já mám teď spray, já si počkám. Kápu. Tak a za tebou, ne? Neruš kouzlo, nekej. Máte než jak bych to udělal, že bych to neměl. Kde je, Niky, kde je? Je venku před bara, tam kde je útěk. A u jedné takový dveří. No teď jde sem, jo a běž, ranuj. Já ti budu říkat, kdy vyleze. Nebo jak už bude zase v pohodě. Je v pohodě. Teď vyleze ven, zavřel, otevřel, no. A kempí tam, že jo? Jo, jako by jo, no.
Teď je tam u toho zničeného plotu a ty to tam jde mina. Pozor! Anetka zrní. Yes, kamo. No tak to nie. Druhá je... On to je takový špíňák. Kam? Dáme ještě jednu hru a pak už jdeme to chápat. Jdem. Kam fakt, já nenávidím kidy, co prostě kámo kempí. Nenávidím. Tak ať si tam dá třeba aspoň pavučinu. No. To je takový menší kempen. Máte znát Grow a Garden? Jo, znám. A znáš Grow a Garden 2? Neznám. Tak to je... Ale o tomhle se teď nebudeme bavit. Jsme ve videu, jsme ve videu. Jsme ve videu. No. No. Jsme ve videu. Já to vidím. Máte na tu ještěrku, tím pádem dáme jenom jednu hru, jo? Jo, ok, protože já už teď z toho mám 11 minut. Já taky. A já můžu maximálně 30. Seš to ty. No. Seš to ty. Seš to ty. A co kdyby on by se prošel, skočil by na mě, podíval se, jestli mám místo a já bych si to ukryl a pak by zdrhl na tu holku. Jo, dámy a pánové, dneska po tomhle videu pak asi ještě zedituju můj gameplay, jak jsem sám prostě udělal celý Stronghold. Kamo, kde jsou zase 4, what the hell? Kam dejte skip? Skip, bro, what is this skip? On to level ten, který byl Spider a dělal zase za to jít někdo jiný. Kam už je nás tady 5, what the hell? A hlasují. Můžou, prosím, dát skip. Já jsem tu kacenu už viděl třeba 100krát za svůj život, prosím. Já ji nepotřebuji vidět kvantilion. Já už tu hru hraju 2 roky, takže já už jsem to, kámo. Já ji znám 3 roky, ale asi ji hraju tak rok a půl, nebo občas ji zahraju. Já ji hraju 2 roky, neznám. Já ji znám taky 2 roky a hraju ji 2 roky, takže... Ale ji znám 3 roky, ale to je jedno, prostě, Bob umřel, jo. No a teď já nevím, běžím. Oh, peč. A cabin maybe can find help. Udělám jak utíčák si koperíčko. Oh. Red key. Oh, blue key. Dva, jedna, jdem. Oh shit. I'm scared. Já se bojím. Enemy exploded. Nigísku, kde pak seš? Já guys, a když na tohle video dáte 100 lajků, tak odhalím Nikolasu adres. Ne, dělám se tvrdý. To kdyby si udělal, tak ty fanoušky tady musí blázni, chápeš? A ty jsi takový? Nejlepší člověk, ano. No, přesně to jsem chtěl říct celou dobu. O, zelenej. Oh, shit. Chytil tady do toho. Tam oni odstranili tu pavučinu, Halia. To je hrozný. Okej, crowbar. O, nic zajímavýho. Enemy explode. Říkám, ty jsi takový... Co skočíš? Pílku. Tam kde? Já tady plaču, plánu. Potřebuji ten klíč. Kde je fialový? Víš co, máte než jak klip připadá, můžete by se rychlejší než já. Oni to odstraňuje tady.
Já to na mě žiju nechci. Čau. No, tak to je sklouzáno. Niky, prosím. Nech mě, prosím. Dobrý, díky. Máš čistý, jenom jedno. Ajajaj. Ajajaj. Děkuji. To by si nechtěl. Ajajaj. I nevíš, kde je žlutý klíč. Dobrý nápad. Je žlutý, tam kde je oranžový klíč. No a tam, kde je oranžový zámek, je taky pavučina, to pozor. To byl taky až špatný nápad. Tady je také blízko. Tam zdrhej. Ty máš ještě nějaký pavučiny. Tam, vy jste padá rychlejší. Ten taky. Ona už nikdy nechce být toho. Mám řekl, že to je. To je hrozně pomalý. Jak šinek. Dobrý. Elsi, kde pak seš? Puťa. Nahoře jsme, puťa. No pojď, Michýsku. Aha, no, takže ty máš sprejík, jo? Ne, nemám. Vidíš, je tam ta pavučina, jak bych mohl mít spray, bro. Můžeš to vzít z dálky. Víš o tom? Teď už budeme dostat. Tak to pojďte. Já jsem to slyšel. Jestli teď vyjezeš tam, kde vím, tak nevím. Ajajaj. No, takže už utíkáš. No nic. Můžu říct bohem. Já vylezu a ty... Ahoj. Já vylezu a ty už utečeš. No. A už jsem to vylez a ty už si utek. Mně to bylo jasný. No. Hey guys, já doufám, že se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, prostě už jsme vám to říkali, dejte odběr nám dvou a uvidíme se u dalšího videa, hoj! Víš, co jsi ještě zapomněl? Já už jsem si to, já budu dělat přece 2 videa. Jo. Yes. A já jsem si teď koupil perníč, jako pavouko. A já jdu na ještěrku. Ok, já se napojím na tebe. No a to já vám lidi teď něco řeknu. On to teď bude muset natáčet dvozňou, protože on udělal jakoby 2 videa. Tak a on je... Ale dáme do sebe. A on je dá do sebe, takže jakože to budou, jak kdyby natočil 2 videa, jak já bouchal, protože on někdy udělá nějaký... A pojď se na mě, Připoj se na mě. A já to budu natáčet 1 video a ve 2. A máte tady si zahrajeme jenom 1 hru. Nebo já už nevím, koho to vlastně tady bylo. Dávám play a budu tady čekat. Jo. Já nemám zapnutý to, udělej. Pěkně z tohoto pokračování na pavouka jsem tu zase zvyklý, no? Ahoj. A tohle to je pokračování. Já bych dal 2 hry, až máme tu jednu úplně rozehranou. Jo. A dejte na tomhle na týze nebo na tomhle videu taky like, ale to už jenom Matěj, protože já to mám 1 video, on to bude mít 100. Asi víte to. A co vám video zase líbí, jak se říká? Co to je? Here we go! Já jsem... Cristiano Ronaldo! Matěj, jsem z mačky krávu.
Co dělá to círu a vy? Ne, kostička, ty než jde, já mám flašku. Já mám modrý klíč, nevím. Pojďme. A slyším to. Magdi, ty máš taky tu najketku? Já jo. Ale kam, kde je ten týpek? Já chci tady praštit takovou nejmenovanou věcí jménem flaška. Já bych potřeboval hrozně moc kartu a já se podívám se. O. Jak jsem teď zvyklý na toho pavouka, tak něco vůbec nebaví. A pro mě to hrozně těžké. A máte na mobilu to taky zvládnu. To jde dobře. Co, kde? Nevím. Šel za tebou? No. Ale kde je, bro? Bude za kempem. Já budu chodit s váma, ale když tak nevím, co to. Za kempem nejdám, kde nemůžu. No? Já mám teď bílej klíč. Jo, ten je dolů, pojď sám. No, ten je Ale si... On... Je. Běž to. Já jsem přišel o flašku. Jo, já jsem ho s tím flákl. Já jsem chtěl zachránit toho borce, ale ono ho zabilo a já jsem ho flákl. Da. Ale kde je pro mě? Tomu ale... Jsem šel. Jo. Ne, počkat. Jo, Niky, pojď za mnou, pojď mi to dohle, pojď, dělej. Bude to nám taky bílej klíč? Jdeme, nashledanou. Easy. Poprvé jsem to dohrál, poprvé. Jak jsme vykopli ty dveře. Jsme utekli. Taká animace. Jak jsme ty dveře vykopli? No ne, asi úplně stylově. OK, auto nestartuje. Dobrá kára. Já asi. Tam ne, že na tom nepoležíme. Jo. A jsme ve vesmíru, jepí! Nebo na noc, takže a jak jsem vysoko, tak US. Utekla si. No se to bude jak v tom jak to, dobrý. Víš, jak je v tom Spiderovi. No ty to, kámo. To je jak ve Spiderovi, tam je. Utekl si, ale ne na dlouho, nebo něco takovýho. Jeden centipede bude, jeden centipede. No, teď byly dva, to vím, já jsem slyšel, když si jednoho flákl, tak pak jsem ještě slyšel druhýho chodit. Ty asi No ne. já taky, ale neviděl jsem. Já taky ne, ale slyšel jsem. Že kde jsem já, bro? Ty tam ležíš, jak kdybych byl ožralý a já tam vůbec nejsem. Já jsem asi ten šedej, jak tam má tu pavučinu. Ty ožratý šavo. No to jsem já, bro. Nejsi. OK. Tam. No. Nejsem. Yes. No já jsem ten Já jsem ten určitě. nejsem. Já jsem ten Tam nejsem, ale... Já jsem ten, jak mám ovladač. Skip. Já skip. Kurňa. Skip. What is this game? Nejde skip. No to je food. Nebo jak to bylo už? Je strašidelný. Jo, Já tam nejsem. ten čedej A jsem proč je. jsem se vyjádřil? Jo, dobrý. My máme oba dva najketku. Andrej. Centipede is hungry. Proč slyším, jak kdyby mi byl nepustil? A to doslova. Bro, open up. There is a police. Put your hand down. I said there is a police. Put your hand down or I kill you. Pa.
Někam se Je tady prostě ten bílej klíč. A ještě k tomu něco. Where are everyone, man? Where are everyone? O, kladívko. Kamo, jste to všechno vzali, já můžu zelený klíč, který už je použitý. Kamo, no. To je škoda. Okay. Tak zase dáme ještě jednu hru. Na. Jo, prosím. Jenom kvůli tomu, že si umřela, to je pak budeme něco slíbím a pak to uděláme jinak. Už jste tady dva, jen tak by the way. Jako. A plus ještě ten hnusnej. Jo, zebří. Potřebujem. Simula collation, but you know me was that she. I'm the okay, bre. I'm your fucking crazy. Mám flašku. Inside this Jde. speech, I'm buying Sean. And we, jo, skoč tam to. Ne, neskákej. And we took a money beat. I'm a piece of shit. This in my mouth, yeah. A taková ta, jak je tam ta polička, tam půjdeš a pak jsou ty schody nahoru, je u toho tunelu. Bych ho chtěl flák. No tam nechoď! No, on šel tím tunelem. Ne. Ona u toho byla. Kdo? Ta holka, takže teď jsem tady sám. OK. Tak to pojď. Já si tě omráčím, já rychle se pro něco dojdu. A. Tak kde pak? Tak já si myslím, že pak se nedáš. Jako můžeš, jako to neříkám. O, teď je... Tady. Jak jsem ho flákal, proč jsem načítal toto? Jo? Já byl někoho a já jsem mezi tím flákal. Let's go. Tak to, ve Spiderovi, když tě začne kousat a máš ready ten bug spray, tak to taky funguje. Co? Mně to nikdy nešlo. Nikdy. Nemám spaní budík. Ne, já vezmu ten oranžový klíč, protože... Asi vlastně, jo. Ale to musíš mít unlocknutý to dolů, to musíš si udělat nejdřív ten generátor. Aha. Tady? Na. No. Musíš jít tam, jo, jsem do těch dveří. A nahoru. Tady rovně. Já už vím tady. A doprava. Dobrý. To kam až jede? Kde je týpek? Jo, tady. Já jsem ho... On je zase u tunelu. Jde za tebou. Jaj. Proč je najednou teď nějaký rychlejší? Jaj. On ví, kde jsem, protože já mám tu najketku. No právě. Máš na to ještě 5 minut. Budu také tady. Já přísahám, jestli se na to video podívám a nebudeš tam ty slyšet, tak já se asi... Tak to video už na to kašlu. No, asi tak. Dobrý koč. Kde, vem ten oranž. Kam mám teď jít? No, on je tam nějaký... on je to tady otevření. On jde po prku. Kurňa. Mám se, no. Mám už hovínka v zadku, no. A teď tady jak... No, teď jde zase po prkně. Kde? Teď je u generátoru, prohlíží to, teď jde k žebříku. Kam mám jít? Prostě nahoře, počkat, dolů běž tím oranžovým. Kam? Budeš tam mít blask. On skočil! No tak to jsem nevěděl, promiň.
Sakra. To nejde. Máte... Dáme ještě jednou hru, aby v toho viděli, jak se to dohrává. No, a někteří to třeba vědí a ty to můžou, anebo už to někteří natočili a my to viděli. Ale teď se budu koukat už na nás, to taky děláme dobře. Takže chápeš. Tak dáme ještě poslední, no. Poslední. A Pepopsích, a Máťo přísahá, když umřeš nebo já, tak to už neděláme, tak ne, už neděláme další. A to už je prostě guys poslední, takže Protože já mám, tak musíme to to fakt... na palce, to prostě musíme Je, dodat. Páťo, A proč? To budu já, to jsem no já. protože od nedal to play, takže ještě seš to ty nebo já. A jsem to já. Můžu dělat tady. Teď jde k tobě a skočí to na mě. Na mě. No, když také se kouká, tak skočí na mě. Ach jo. Jsi dobrý, ale ty jsi dobrý za mě, to je špatný. Já neumím už to. Já už jsem se včera za to. Než proč Máťo jsme dva, protože on nedal ještě play a pak až se ukáže, že už jdu, tak on dá play a víš to. No já vím, to mě právě na těch lidech Já to dělám bez Spideru třeba. A teď kdyby to najednou líbilo a bylo bys si ty a já. Jezu, jsem taky tam vláček, dobrý. Chodím. Bum, patrum, bum. Oh my goodness, já mám takový skin, takže no. Máte je tam? Oh my god, where are you, man? Niketka, a ten, jo, a on teď dal play, takže teď je normálně, a má taky Niketku, takže jo, vidím. Hej, on má nějaký speedy, nepřijde. Že on se odjde. Má někdo se. Tak ty máš štěstí. Ty máš takový štěstí, že bych tě mohl kam který je menší než to jeho tělo. A půjdu. Já jsem ti jenom kousl do nohy. Já jsem ti to ochutnal, ale já miluji tebe. Tak Ahoj. ahoj. Dělej za mnou. To je divný. Come on. Kamarád dostal. Já také nevím. Právě máš flašku. A kdo tady udělal ten generátor? Ten člověk, protože to... Já má to auto natáčím 30 minut a já jsem to mohl nejvíc jenom Generál. Dobrý. A Máte, kdyby jsem tam nešel slyšet, tak to je jedno, tak jsme se aspoň vzali, že jo? Co Máťo? Já tě vidím, ty máš flešku. Je to, takový, ty máš toho hitboxu na ní. Ano. Jo, potom že... Co zastřel? Choď, a já jsem furt ještě to... Dělej. Naschledanou.
No, ne, zvědy, věřuji, co zkoušíš. Je pak si. Takový degejša to tam nedal, já to tam nedal. Jsem takový degejša, jsem degejša. Tak to už musím tam rychle dojít. Mně se jako moc nelíbí, že já nevím, kde seš ty. No, právě že v zeleném tunelu tě tam hledám. Právě v tom zeleném tunelu, tak tam se to otevře. Tam nevaj, to nestihnu. Kde jsi? Ten se teď na mě kočí. Co? Však si ty si pokojí. To slovo. Tryhard. Skuba. Kamu to se okolo mě prošel? Proč? Ty jsi prošel, to jde vidět. Ahoj. Čau, čítra. Ty jsi fakt rychlejší, no. Kvůli dvou věcí. A zavíráš a že to. A zase tě žeru a ten uteče. Kamu proč? Řekněme, kde si koupil ty hajky. Máš. To jde vidět, já vždycky, když mi koupím, a on prostě neprojde, pak nemůže utět, ale ty jediný. Ale ty jediný, to ani to nechávám. Díky, se uklidni, jsem rozhrande. Já vím, že mě to nabejtíš. Mám tě už. Sakra. Hejroučko! Guys, já doufám, že se to líbilo, dejte like a odběr. Jo, Pavel Knášel Jakový. Uvidíme u dalšího videa. Ahoj! A já vás taky to říkám ahoj, protože a dejte taky nám like a odběr a čus. A prosím, a ty tady těch 5 lajků a mám těch 100 odběratelů. Až to tady budou ty 5 lajků, tak natočíme další video, jo? Tak ahoj!